zbytečne ubírám, no. To... neznám. Se bojím, no. Blbě. Přesral tu první, tam tam. Přesral, no. Bojím. Ty
jak jsem včera, jsme dostali zjebáno, víš. Jo, tak kolem. Tak vole, úplně krokem, no, oni jsou dost hákliví na to. Ale on ho sejmul. Taky. Akorát se tím vyprmanem, tam jsem si říkal, piče, já tam vždycky uberu a ty se tam bude poprv, říkám, tam budeme rychlý, pak a byli jsme tam rychlý, že tam ale k***, tam to jde? A k***, tam musíš do půjde přesně trefit. No. Jak to nemá úplně ten cit ve volantu, aha, jak jsem zvyklý, aha, tak prostě se mě to jako hodně na těch brzdách, se mě to vlní prostě, jo, a tak, víš, že nemám, že jo, já bych to musel prostě najet víc, jo, jako aby věděl přesně, takže to tam jako lovím, protože ten grip prostě nemám úplně načtený, ale jede se s tím jako pěkně, no. Ale ty především, čím to může být, to řízení, jestli pak je tam... No. Možná to bylo fakt jiný převod, než ty tvoje bálva.